až Leško nastoupil a řekl, OK Dominiku, tak si to pojďme dát. Viděli jsme, že oba borci extrémně soustředěni a jdeme na to. Razantní plácnutí. Leško v obráceném gardu. A v červených rukavicích Dominik Humburger v zelených, jak jinak, trenýrkách a modrých rukavicích. V jeho rohu můžeme vidět kromě jeho agenta Jana Malého také legendárního Petra Knížete, kterého samozřejmě celá scéna zná jako monstra. Protože není tajemství, že Dominik, byť většinu času trénuje v Liberci, tak velmi často jezdí do Monstru, kde spáruje ať už s Monstrem, tak občas samozřejmě s Carlosem Vémolou, Machem Muradovem. Občas si šáhne také na Michala Martinka. Naskočený kop Leška. Dominik Humburger zatím pozorný. Hrozil do útoku, ale Leško také drží dobře distanc. Dobrý body kick. A Dominik to svázal. No, Leško má 7 submisí, s ním je poměrně odvážné jít na zem. A je pravda, že Dominika jsme tolikrát na zemi neviděli. Ostatně ty knockouty mluví za své. Tuším, že tu jedinou bodovou výhru si připsal na domácí půdě v Liberci, kdy se mu také, myslím, na poslední chvíli změnil soupeř a šel s Brazilcem Buenem právě při tom prvním vstupu KSV na český trh, kdy Dominik byl jeden z hlavních taháků, jakožto domácí rodák. Přesně tak. Pěkný uhyb hlavou. Samozřejmě Dominik jakožto voják z povolání, úplně se nebojím, že by mu došla fíza. Ale je pravda, že v té polotěžké váze zkrátka ty kila navíc na to chvíli trvá, než si na to člověk zvykne. Takže uvidíme, co tohle udělá, ale zatím Dominik vypadá soustředěný a v dobré kondici. Můžu říci, že při tom původním matchupu s Bohdanem Nitkem byl Dominik jako velký outsider a v momentě, kdy samozřejmě dostal nového soupeře, tak se ty kurzové předpoklady změnily a Humburger dokonce na sebe jako obrovský favorit. A to samozřejmě nejen díky tomu, že díky jeho bilanci a výsledkům v KSV, tak samozřejmě i díky tomu, že Leško byl jako náhradník na poslední chvíli. Nicméně to neznamená, že nebyl v tréninku a nepřipravoval se. Dobře, pokryl to koleno, velmi nebezpečné od Leška, ještě tam dal Dominik několik dobrých úderů na spodek. A zatím dost vyrovnaný zápas, zatím takový kontrolovaný s obou stran, dobře, tam šel na tělo Dominik znovu. No, už ukázal v minulosti, že Dominik umí vypínat, vypouštět lidi na spodek. Naposledy tak vypnul Adriana Dudka, to tuším. Tak vytáhl hlavu, ale soupeře na zemi neudržel, znovu tedy jdem na distanc. 50 sekund do konce. Propagační kop pro diváky, úplně Dominika neohrozil Leško. Singlek od Leška, ale dobře Dominik ustoupil k pletivu, kde má samozřejmě mnohem lepší stabilitu. A ještě
tam stihl dát několik úderů. No, a nakonec Dominik je ten, kdo na závěr kola doručil takedown, byť nic moc z toho, ale ukázal Leškovi, že také umí. No, řekl bych, že mírně pro Dominika, ale bylo to takové asi těžké nabodování, protože úplně jsme toho tam neviděli, těch výraznějších akcí. Byla tam hodně kontrola z obou stran, ale o něco lepší se mi zdál Dominik. Leško si nesedá během té minutové pauzy. Taky to může lecos napovědět. Fyzicky dobře. Vidíme, mám před sebou ještě 10 minut. Tady si Dominik trošku naběhl do toho pokusu o ten spinning back kick, ale ve výsledku to dopadlo dobře. Tak to byly highlighty z prvního kola. Před námi druhá pětiminutovka. Připomínám, český běc Dominik Humburger v zelených trenýrkách a modrých rukavicích. Proti něj Bartoš Leško v červených rukavicích. Máme za sebou vyrovnané první kolo, ve kterém podle nás Dominik měl lehce navrch, ale těžko soudit. Samozřejmě, byť bychom měli být nestranní, tak těžko nefandit. Tak pro nás je lehko soudit, ale těžko odhadovat, jak to viděli bodoví. A tak teď Dominik pěkně zachytil nohu. A další dobré údery. teď se tam natahoval po takedown, to si Leško pohlídal. Teď tam hrozil gilotinou, Dominik to tuším a doufejme včas vycítil, rychle se snažil vytrhnout, je to tak. Na tohle si musí dát pozor, na nějakou tu submisi, která by jen tak mohla přijít. Ostatně dneska to už ukázal Artur Štěpaňa, který z ničeho nic nasadil ten dark choke. Pěkně jde, začíná ty údery na spodek, Dominik. Tam je vidět, že to Leško cítí. Ale nejen ta gilotina byla samotná nepříjemná, ale také ta kolena, která tam vlastně Leško ještě pak dával. Teď se pěkně Dominik schoval pod ten spinning back fist. Spinning elbow. Koleno. No, teď se to nepovedlo Dominikovi ten takedown. Stejný dělal v prvním kole a Leško hnedko vycítil. Má tam háček. Není to úplně ideální, Dominikovi se to daří se třást a teď naopak může rozjet. Ne, ještě si musí vylepšit pozici, pěkně si zaklekl tu ruku, aby Leško mohl operovat. Dělal to velmi dobře, se dostal rychle vlastně z té defenzívy a no, Leško se tam snaží dostat Kimuru. Tohle si Humburger pohlídal. Vidíme, kolik to stálo oba sil. Pěkné údery na spodek, opravdu tam to Dominik umí. A jde tam od začátku. Krásně. Z pravačky. Leško začíná oddechovat poměrně těžce. Vidíme, jak na tom je Dominik. Je o to, že by to nezvládl, ale může to třeba lehce zpomalit údery. Další dobrý úder na spodek. No, vypadá to, že Leškovi už nechutnají. Přišel takový. Další útok, sice ne úplně přesný, ale důležitý je, že tam je ta chuť útočit. Dominika, pozor na ten pěkný kop. pushkick na hlavu. Tak tohle Dominik nečekal. Teď sice se hezky opět uhnul tomu
loktu z otočky, ale tohle je výměna. Leško zaskočil Dominika a bere ho na zem. Minuta 15 do konce. Leško tam má jeden háček. I druhý. No a tak teď se karta obrátila. No, Leško překvapil to, co najednou vyprodukoval, tolik síly, tolik energie, tolik rychlosti. Zatlačil na Dominika, teď pokus o bodylock. Poslední minuta druhého kola. Dobře, Dominik se zbavil těch háčků. A může lépe operovat, jeden háček je zpátky Leško, ale tohle vypadá, že by ho mohl setřást. No tak tohle je těžký závěr pro Dominika. A už je, ne. Ještě půl minuty. Pozor na rear naked choke, ale také i ty údery. No a je tam. Nevšimne. Ne, tak ten nebyl dobře nasazený. Ale chvíli už to vypadalo. Teď Dominik tam stáhnul Leškovi ruku. 10 vteřin do konce. Tohle už Dominik přečká, ale Kamile, řeknu ti, tak tohle byl fantastický comeback od Leška. Začal to tou puškou, kterou úplně zaskočil Dominika, rozhodil ho, potom jsme viděli tvrdou výměnu. A pak ho vzal na zem. No a jak jsem říkal, to, že vzal zápas na poslední chvíli, doslova 24 hodin, ani ne, 24 hodin před zápasem, tak to rozhodně není tak, že by se válel na gauči a řekl, dobře, tak já si jdu pro výplatu a jdu to zkusit. Ne. Leško rozhodně trénoval a má natrénováno. Minimálně fyzičku má na to, aby s Dominikem udržel tempo, no a jak jsme viděli, tak ještě ho pořádně zaskočil a třetí kolo klidně může být rozhodující. Byl to velmi důležitý nápor od Leška, kterým vlastně strhl úplně ten zápas na svou stranu ve druhém kole a v tom lepším případě to je 1-1 na kola. Tady ještě se těžko soudit, protože je pravda, že předtím, než přišel ten pushkick, tak Dominik Leška lovil chvíli, trefoval pěkně ty spotky, tam bylo vidět, že už mu to nechutná. Ale myslím si, že to tím závěrem stáhl Leško na svou stranu to kolo. Ještě rozhodčí vrací oba bejce do svých rohů a jdeme na to. Poslední 5minutovka. Bartoš Leško proti Dominikovi Humburgerovi. No, vypadá to, že Leška ten závěr druhého kola vyčerpal, byť samozřejmě na Dominikovi jsou také vidět stopy únavy. Tak stejně jako v tom druhém kole, už to vypadá, že nemůže a najednou Leško zase něco vytasí. A jdeme na zem. Teď musí Dominik rychle vymyslet, co s tím. Dobře se musí postavit. Jak hodnotil Steven Kurt polské bojovníky, tak říkal, jsou obrovskými rváči. No a tady to je vidět na Leškovi. Ale Dominik to také umí. Trzymaj siatki. Tak, Bartek, ręce do środek, jak łapie tu za kolano. Jak kopie kolano, złap za kolano. On nie ma siły, bierze siły. Na kolano znowu. Na ta kolena. By potřeboval nějakou výraznější akci. To by přesvědčil Tohle, to, minimálně bodové rozhodčí, anebo ideálně zápas ukončil. Teď odpadl Leško. Dobrá obrana. Naprostý štít. No, tak teď si pustil Dominik Leška dozad docela zadarmo. A znovu musí pracovat. To, na čem pracoval tu první minutu a půl, aby vlastně se odtrhl od Leška, od toho pletiva, aby mohl pracovat, rozdávat ty údery tak, jak mu to sedí. Tak teď je v tom zase zpátky. No a teď je chránič venku. Tuším, že Dominikův. Na moment.
Tak, chránič na zuby zpátky a můžeme pokračovat. Jsme v půlce kola. Třetí pětiminutovky tohohle napínavého zápasu. Netroufnu si říct, jak to mají bodoví. Stále Dominik tlačí Leška na pletivo, ale chtělo by to spíše buď roztrhnout, nebo zkusit na zem. Nakonec to roztrhl Leško. Únikem do strany zkouší ty nepříjemné kopy, tentokrát to Dominik kontroloval. Pěkně to chytil do krytu. No a před sebou máme poslední minutu a půl. Hodně vyrovnaný zápas. Jiná výraznější vlastně aktivita byla od Leška v závěru toho druhého kola. Máme problém, když Humburger stojí před Leškem, teď dobře utekl tomu pokusu o podmetení, ale co jsem chtěl říct, v tom postoji Humburger v tom třetím kole dává jedničky. Oproti tomu v prvních dvou kolech tak jsme viděli kombinace, kterými přesně zkrátil soupeře, dal ho pod tlak a jednu, dvě trefil, tak ty jedničky Leško mnohem lépe kreje. Tak, slyšíme z rohu Humburgera, že to vydrží, že má půl minuty. Je vidět, že toho má Dominik už hodně, ale stále bojuje. Závěr. Wow. Dominik stojí a jde dopředu, tak pojď. Je dobojováno. A viděli jsme, že oba bojovníci tam říkali dobrá bitva. Získali si respekt a uznání toho druhého. To je také samozřejmě důležité a něco, co si člověk za peníze nekoupí. No ale nás samozřejmě zajímá, jak to viděli bodoví. To se dozvíme za malinkou chvilinku. Dominik bojoval až do poslední sekundy, ale uvidíme, zda to stačilo. Leškovi se bohužel pro Dominika povedlo hodně to druhé kolo. Ostatní byla hodně vyrovnaná. Tak jdeme na to. Proszę Państwa, w 8. walce gali XTB KSW 98 zmierzyli się Dominik Humburger i Bartosz Leśko. Sędziowie punktowi punktowali Szymon Bońkowski 30-27, Łukasz Porębski 30-27, Bartłomiej Czajka 29-28. For your winner, by unanimous decision, Bartosz Leśko.
Leško. Tak jednomyslné rozhodnutí Bartoš Leško 2x30-27, tedy 2 rozhodčí viděli všechny 3 kola pro Poláka, no a třetí rozhodčí to dal 29-28. Vidíme obrovské zklamání v očích Dominika Humburgera. Jdeme na to, předposlední zápas dnešní karty KSV 98. Damian Pivovarčík a Marcin Vojčík se porvou o to, kdo v polotěžké váze